Já jsem Aby a já vás tu vítám u prvního dílu, nebo to nebude série, ale prostě budeme tomu říkat díl, u prvního dílu z u prvního dílu, vypadně hamoune, z Bed Wars, to už určitě všichni znáte, třeba od Dia Production, to už má asi 4. díl, ale a trochu si vezmeme bronzu, padej, a když tak hraju na Gamesland a Gamesland. Server bude v popisku, nevím, co bych vám tak ještě mohla říct. Nevím. Prostě si to užijte. Tak oni už takhle jako ze začátku jako paří. Nikdo nejde do prostřed, no to jsou ty pičtí blbci. Jít do prostřed je totiž hlavní. Tam je totiž zlato. Nás je nejvíc. Vypkaj. Ty tu čekají, aby mi to potom mohli všechno vyžerat, takže uděláme hajzlovinu. Doufám, že mi to nikdo nepodkope. To už se mi tu taky jednou stalo, že jsem stavěl a oni se hrozně... Ty vole! Co? Ty snad věděl, že o tom mluvím zrovna. Cípně zelená. Jožuš, zase moje úplně super skilly. Ne, to prčic. Tohle bude nejhorší video, co kdy mohlo být. Čus, ty jsi mi schodil, no. S tebou si kámošit nebudu. Co jako myslíš, že to děláš? Čau. Ahoj. To prasák. Já doufám, že teď jsem byl slyšet, když jsem říkal, že to je prasák. No prostě to je prasák. Nechci vědět, co tam dělal. Někde, že se nemůžu hýbat. Vidíte to? Ale mě to portuje zase zpátky. To je blbý. Jdu to tu vyvraždit. Chcípni, vole. Kde? Johle. Ty krás. Jsem zabil. Pojď, vole. Pojď, ty vole, jeden. Já ti dám. No vypadni. No tak jako ty už tu seš taky pěknou dobu. Ty krás. Já mu vidím pod kalhoty. Co bych vám tak řekl? No taky věc, proč jsem teď dlouho nenatáčel, protože jsme byli v Itálii na horách a to je tak asi všechno, co bych vám k tomu mohl říct a... Jo, už máme jedno železo, takže můžeme jít, bojovat, do středu ho můžeme jít, ovládnout, hop. Co pak tu zkoušíš ty? Jako... To je blbec. Ty kokos. Já to takhle hezky pod ním podkopu.
Ale blok mám jeden. Jednu hustou věc, kterou hrozně rád dělám. Aspoň vidíš, proč tam nechceme jít. No. A jestli jste to pochopili, tak jsem se chtěl rozběhnout, skočit na blok, skočit a odpinknout ho do druhé strany. No tak teď jsme v prčicích. Já jdu tudy. Že nemáme ani zastavenou postavu. No já zdrhám. Takže to bylo pěkně pomalý Skywars. Ne, to je, já jsem blbej. Bedwars, a sem nejdu. Jdu sem. Furt žijeme. Jo, furt žijeme. A jen zpět, to bychom měli vyhrát. Jo, tak tady to jdu všechno vyčorovat. Tak, 7, no tak to je super. To je super. Armor. Jo, to je tady. Super. Aha. Ne, já jsem blbej. To ne. Ježiš. Já jsem pitomej. No tak. Ale já radši budu tady, protože... Tak... To je modrých? Ne, to je zelených. Už jsem se lek. Tak. A udělám si tu co největší opevnění. Že se z toho všichni pokáknou. A hop. Hop. Vidíte to? Jo, takhle. Bugy. Tak. Jo. Jídlo. Dále nějaký železo. Hop. A teď bych dělal nějaký opevnění úplně. Ten nejde? Jde, ale takhle. To já nechci. No tak to je jedno. Tak. Hop. Jololololo. Hop. Doptal. Ach jo. Hop. Omlouvám se, že furt říkám hop, ale prostě hop. Sorry. Hop. Ne. Takže teď tu děláme tuto. Ty kráso. Tady je červený. Jo, teď on je od nás. Jo, jasně to nedošlo. Hele, díky, ty seš ale milej. Co jsem to chtěl? Jo, zbraň. Je přímo za tím. A já to jdu vsadit něco pořádně. Extreme Protect. Modrý už jsou jenom jedny. Asi to je kluk, myslím. To je modrý? Jo, to je modrý. Ne, to nejsou modrý, to je modrý. Ježiš, a toto by měly být žlutý, co? To jsou žlutý. Ohohoho, pojď si. Jo, on má tu ten. Vidíte to? Jo! Já ho schodil. Aha. Mně to spadlo. No tak. Doufám, že to je všechno a asi pro dnešek čau.